Tak, můžete začít, kluci. Tak, jednotka postupuje dopředu, vězni se mezi sebou dohadují. Tak probíhá zákonná výzva. Vězni se začínají prát. Jeden vytahuje nůž. A to byla šance pro Kraken. Došlo k navolnění vězněné osoby. Nyní se přibližuje kordon vězněné osoby, která leží na zemi, už poslouchá pokyny příslušníků a provádí se zapoutání vězněné osoby. Další dvě vězněné osoby stále napadají kordon. A nyní dojde k průniku do kordonu. Došlo k průniku, zatím dva příslušníci si pachatele nebo vězněnou osobu složili k zemi a provádí zapoutání. Jakmile budou mít zapoutáno, přidají se ke kordonu a bude proveden zákrok proti poslední osobě. Tak, i poslední osoba je spacifikována. Mezi tím příslušníci, kteří mají štíty, tak zaujímají 360 kole a další dva příslušníci zapoutávají vězněnou osobu. Tak, jinak co se týká úkolů operativně